Nejlépe postaveni v žebříčku a půjdou na půdě oktagonu proti sobě a jedním z nich v roce nastoupil do titulového zápasu o šampiona polotěžké váhy. 92,8 je jeho oficiální váha, 38 zápasů, 29 vítězství, 18 KO a 3 submise. Jeho soupeřem ale nebude nikdo jiný než double champion Will fucking Fleury! Light heavyweight a heavyweight champion Will Fleury, 190 cm, 37 let, pouze o rok starší, stejně vysoký jako Mach. Jeho oficiální váha je 93 kg, 21 zápasů, 17 vítězství a 9 ukončení před limitem. 5. titulový zápas v oktagonu v řadě. Fleury versus Moradov. Machu, vítej zpátky po roce. Nakonec to není pás šampiona střední, ale polotěžké váhy. Ty jsi se s Danem Škodem připravoval právě na Fleuryho. To znamená, máš ho přečteného, víš, co bude dělat. Vlastně ta taktika, kterou jste třeba připravovali pro Dana, je tak trochu i tvoje? Ahoj, zdravím všichni, zdravím Oktagon, mám tady Husínu, jsem rád, že jsem tady a ano, vím, co bude dělat, vím, že bude v levém gardu, protože celou dobu jsem připravoval s Danem v levém gardu, ale vím, co dělá, vím, že je dobrý zápasník, ale vím, že jsem lepší. I v jeho váhovky ho porazím. A jakým způsobem získáš zítra titul? Jaká je tvoje predikce? Nevím, bude to těžký, ale vezmu ten titul, bude chodit tady s jedním pasem. A ty se třeba půjdeš potom za ním do těžké váhy? To je ten plán? Step by step, potom jdu do 8-4 a domluvíme dál, co bude. OK, budeme se těšit. Mach Muradov, hodně štěstí zítra. Vyzývatel Mach Muradov. Will, what did you see in his eyes? Because you... Co jsi viděl v jeho očích? Yeah, he's a legit fighter. I respect Jo, him. je to